lidi, Oliver šel na malou a vyřešíme to sami. Alex se koukne se do telefonu. Přesně. Ty vole lidi, už jsem se vychcál, jo. Kundy. Vaše kundy jsou na malý. A Damian má 5 holek na velký. Jak má všechny? Jo, jdeme. Ne, nemůžeme. Proč? To Oni šli chodbou. Já, ty dělina, tam je. Ty dělina. On je tady. Lidi, ona nás viděli, ty pičo. Lidi, ona nás viděla. Tady je. Tady je. Lidi, jdeme hrát babu s Jenninou. Jdeme hrát babu. Jenna je opice, hnusná kopita. A dámy, a on je u nás ten Niky s bouchnou. Fakt, já ti to půjdu vyfotit. No. Čo? Tolik dáku, hej. Ty. To Dubaj. Takže lidi, přesunuli jsme se na zahradu. Tady Damian zase opět. Takže hele, to natočím toto. Ne, ještě blíž. Ještě blíž. Ani mě neviděli. Přestaň. Takže lidi, že mě neviděli. Dělej, tam není. Jo, já chci. Peně mi chápeš. Takže Alex a Bobina jsou úplně němi a Jenny našla domů, takže. Ale Alex jako není němi, on je rychlej a debilní. A kokotovský. A Damian ho chce pojebat. Ve škole ho jebal. Ty své holky si jebal do prdele. Já mám, hele, 20. Co ty máš 5? To nejmáš 4, Damora. Právě. Ale ty kundo, oni mě neviděli. Ale přestaň, ty kundo. Tam je Jenny. Oni jsou